Ahoj u dnešní animálie. Každý ví, že člověk musí spát aspoň 8 hodin, ale jak to mají ostatní zvířata? Například krajta zelená. Ta nespí v posteli, ale na větvi, kde se smotá do klubíčka, aby nespadla. Tento čmelák letí ke své vyhlídlé kytičce, kde bude dnes v noci spát. Poslední návštěva bude u vyder mořských, které ukolébávají ke spánku houpavé vlny. Aby se jedna druhé nestratily, tak se u toho drží za packy. A teďka šupky dubky do postýlky a uvidíme se u další animálie.